Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska si tady zahráme Fortnite. Je to první video z Fortniteu, doufám, že vás to bude bavit. Dejte like, odběr a pohodlně se ustachte. Dejte si něco pěkný k jídlu a užijte si tohle video. Takže tak no. A co jsem chtěl říct? Doufám, že vás tenhle content bude bavit. Ještě napište do komentářů, jestli mám natáčet takhle Fortnite častěji. A tak no. Doufám, že dáte nějaký odběr, aspoň nějaký lajky na tohle video. To má pátý video tohle. Tohle je moje pátý video. Doufám, že vás to bude bavit. A tak no. Já asi bych mohl natáčet. Napište do komentářů, co bych podle vás měl natáčet, jestli Rocket League, Fortnite, Roblox, Minecraft a Garry's Mod. Já asi Garry's Mod bych mohl natáčet jako shorty a normálně Fortnite, Rocket League a Minecraft bych hrál nečastěji. A když by šlo o Roblox, tak by to bylo třeba s kamarádama. No tak nějak. Takže tak. Takže mi to kam to je hezký autobus. Já tohle si hraju poprvé, no jako tohle chapter. Tak jako jo, to je pěkný, ale. Ne! Oni dostali ten sníh v tom forestu. No, to je jedno. A jako ten sníh byl na tom asi hezký, no, ale když jste viděli, co máme my venku, my tam máme nejvíc sněhu na světě. To je brutál. No, takže tak. Se vás to úplně zajímalo, ale tady někdo padá, tady padá borec. Jo, dobrý. No. Třeba nějaký nalutice, musíme se nalutit pořádně. Pořádně se nalutíme. Ale, no, to jako dobrý. Sniperku, to jsem si trošku oblíbil. Dřív, jako když jsem to hrál poprvé skoro, tak mě nějak nebrala. Pořád jsem chtěl takový ty normální zbraně a sniperka mě teď hitla totálně, takže tak no. Tady si vezmám další snipu, to nepotřebujeme. Já prej snipu, a jo, to je shotguna. Omlouvám se všem. Kam? Já řekl snipu místo shotguny. No to je jedno. No. Je tak. Tak tam nejdem určitě. Tam bude víc lidí, že jo? Nalutěný už trošku jsme. Tady se jdem podívat. No jo. Si vezmu z tohle. Ajajaj. Už tady někde střílí. Už. Tak pojď. To zabiju. Jedna básek. Říkám dopředu, ve Fortniteu nejsem zas tak moc dobrý. Jako ten aim je takový. A hraju zero buildy, protože hraju zero buildy, protože neumím stavět. A ten aim je taky takový horší, no. No nic. Hele, level up. 30 level. Rekord. Takže tak.
Jedem dolů. Jedem rychle. Běžíme trošku. Hele. No, jasně. Někdo tady po mě střílí, že ano? No, tak, ale to nezabiju. Je těžký. On mi strašně moc ubírá. Pojď. Ne. Budu srap, no a co? A co jako? Nechci chcípnout jen tak. Hráme sem. Jako zbraň pro srabáky, ale z toho bych to mohl reálně vyhrát, si myslím. Uvidíme. No, takže tak. Říkám dopředu, rád bych vydával každý den, ale každý den to určitě nepůjde. No, to jsem mrtvej. Místo tohle, tak a. Seď. Jedem. Tam se dostanu. Se vůbec nedostanu. Tady jsi nahoře. Vlastně. No dobrý. Hyfoko. Dobrý jo. 33. místo. Takže budem hrát ještě. Dal bych jednu hru. Ještě. Když si to nevezme. Ok, no. Já jsem unavený. No nic. Se napiju. Tak no napiju. No já napiju. Pardon. No dobrý. Už jsem se napil, takže pohoda. Takže tak no. Ajajaj. Jak já se někde po mě střílíš? No to nejsi ty. Tamhle ta. Ne tenhle. Aha. No, takže tak. Jako, já nevím, proč pořád co z toho Fortniteu ještě dali ten autobus. Jako já ten autobus mám radši jak tohle, ale nevím, proč jako jsou na rádě věci, proč prostě nechali autobus. Prostě tady prostě tohle. No. No, takže. Kýma. Ten glider, ten se mi líbí, ale mám nějaký glidery hodně, jich mám něco. Kamo,
Nebo... No sem. Sem. Takže sem. Letíme sem a... Tak no. Se omlouvám, že tady nedám zvuk k tomu videu, ale já tam nedám zvuk hry, ale dám tam normálně nějaký zvuky. Nevím no, jaký. Uvidíme. No. Doufám, že tohle vyhrajou. Já se aspoň dostanu do top 10, do top 5. Aspoň do top 5, kámo. Já si věřím. Do top 10 si věřím. Třeba 7, 6, no 7, 6, 7, chápete? No, takže tak. No jasně, on je tady. Kamu. Jo, dobrý. Ty vogo. Nic. Tady nahoru. Tady něco plčení. Tady co je? Je čestka. Ajajaj. Jasně. Pohodě. Pojď. Zabij. Pojď. Ty jo, pojď mě. No, dobrý. Ty vogo. No. Tak tohle ještě bude drsný. No. Takže tak. No, takže běžíme. Jo. Nevím, teď jsem otevřel inventář mapu, ale OK. Ještě tak poberu. No, takže tak. Takže... dolů. Takže běžíme. Zase, že... Já nevím, no, jako 50 lidí to je ještě docela dost. To je polovina. To je to sama. Jsem trošku nemocnej, no nic. No, že tak. No, dobrý. Jo, aha, tady až tamhle. Tak to drám. Aha, tady je bitka. Nic, přestřelka, kdo vyhraje. Dobrý. Kam tam nechci jít. Tady tam ještě můžu chodit. No já si to si vyjazuju zbraně v pohodě. Aha, jo. To zdrháme. Zdrháme. No, takže jdem.
Jo. Já nevím, co tady teď dělám, ale, takže, no dobrý, v pohodě. Jsme spadli, že ano. No. Běžíme. No nic. Já tam mám jo. Ne, nic. Nahoru. A jo, to vyměníme. Tohle je dobrá. Teď ještě se tady vezmu barel Karel. To chápete, no? Ten mým barel Karel. No, dobrý. Hele, zóno. Tak jo. Takže se zdráme, děkujeme velice. Ty bobo. Hele, česká vlajka. Pustý. To co? Jasně. Nevím, co to je. Děkujeme. Aha. Jsem unavený, fakt. No tak tam něco padá, takže si počkáme. Až to dopadá. A už to dopadalo, takže berem. Jasně. To, tak jo. Počkej. Co bylo? Aha. Jo, to je to na oživování. Myslím. Když zavřeš, tak ty se potom respawneš, že jo? To se bude hodit aspoň jednou. No. Běžím. Zóna R, takže běžím zpátky, běžíme. Děkujeme, velice. Dobrý, kámo, já nevím, co tady pořád tapuju, ale to je jedno. Já potřebuji na záchod, kluci. Na záchod. Nevadí, hapeky. I tyhle věci se stávají. Absolutně to nevadí. Jsme v tom 17, to je dobrý. Ta top 10 si myslím, že budeme vidět mohla. Hele, co to je? Rozbijem. Jo, jasně. Já rozbil to auto, no tu sekačku a rozbil jsem i robota. Tady tu sekačku nás. Jsem dolů. Jo, to je tohle, tady bude ta party. Aha. To je nic. To je taky nic. Jako? Jo, nevím. Takže tak. Nevím, o čem mám ještě povídat.
Jo, a dejte ten like, prosím. Aspoň like a odběr, prosím. Já vím, že se na tohle video nedá koukat, ale já vás prosím, dejte odběr. A když dosáhneme aspoň 10 odběratelů. Můj kámoš má asi 500 odběratelů, tak já ho chci překonat. Jmenuje se Janete Roblox, když napíšete Janete jogurt, takže by vám tam vyjeli reklamy na jogurt, že ano. A když napíšete Janete Roblox, no Janete Minecraft, tak by vám to tam mělo vyjet. Jeho kanál, můžete se někde podívat. Ale myslím, že tak většina z vás se na to, že tohle video nekouká celý, tak bohužel. Já vím, že se na to nedá koukat, ale mohli byste mě aspoň trošku podpořit. Ale jsme v top 10. Kámo, legendary. Dobrý. Tohle. Běžíme. Nic. Taky jsem na legendary, tak to musím vyhrát, no. V top 9. Je nás 9. Nic. Máme taky 2 killy. Ještě jako k ničemu. A to je jedno. Kill je kill. A kill nám zůstane. No jasně, v pohodě. Nebo ten borec s tou zbraní dobrou. To s dráma. Tohle takhle vážně nepojde. A jo? Aha. Pojď, střílej po mě. No, dobrý. Ty vo. A jo, my máme tu ten coin. Tak to. Tak pojď. Co to je za spawn? To je zóna, a to jsme úplně na kraji mapy. To jsme? Pomoc? Nevím. Hej, No jo. Skočím. Tady je střelba, že jo? Jsme v top 5. Hezky. Top 5. A jo. A jo, on tady nahoře. Nejde trefit. No dobrý. To je konec tohle fakt. Ty kokso. No, takže tak. Já bych se chtěl s váma rozloučit. Pokud se vám tohle video líbilo, ano, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček, aby nic neuteklo. A čau.